Dnes vám přinášíme dokrátce ze zoo právě video se zebrami bezhřívými, a to z toho důvodu, že právě dnes je Mezinárodní den zeber. V zoo Praha chováme vlastně dva druhy zeber, zebry Grévyho. Ty můžete vidět ve velkém africkém výběhu společně s žirafama a různými druhy antilop. A tady právě tady to video jsou zebry stepní a víceméně poddruh nejohroženější zebra bezhřívá, kterou vlastně můžete v zoo Praha vidět od nějakého roku 2018, kdy naše zoo Praha chová. Naše skupinka v současné době čítá 3 jedince, samce Hajdara, ten je zatím nejmladší a je i nejmenší a má také zatím nejvíc hřívy, protože je ještě mladý a ta hříva mu vlastně ustoupí až s věkem. Ten k nám přišel ze zoo Liberec a pak máme 2 samičky, Piu a Poru, a ty k nám přišli ze zoologické zahrady ve Dvoře Králové.